Ještě než začneme tohle video, chtěl bych ti představit portál Car Vertical, díky kterému zjistíš spoustu užitečných informací o svém autě, o autě od tvého známého, anebo o autě, na které se chceš podívat. Je to nejvíc easy, vemeš vinko daného auta, zadáš ho do Car Verticalu a vyskočí spousta užitečných informací, jako je například počet najetých kilometrů, jestli auto náhodou není kradené, anebo jestli bylo bourané. Pokud ano, ukáže ti to taky modýlek auta, na kterém uvidíš, jaké části auta byly bourané a předpokládanou cenu, za kterou auto bylo opravováno nebo kolik stála daná oprava. Kromě toho zjistíš i kompletní evidenci vozidla, to znamená, kdy bylo kde registrováno, kde bylo vyrobeno, kolikrát bylo přepisováno a spoustu dalších informací. Car Vertical neověřuje auto jenom lokálně, ale ověřuje ho ve spoustě zemí, takže těch informací se můžeš dozvědět opravdu spousty. Navíc je tam spousta tipů a rad k danému vozidlu, které si prověřuješ, na co si máš dát pozor, co si hlídat, co se nejvíc kazí. Pokud má Car Vertical přístup k fotkám, tak ti ukáže, jak vypadalo třeba při nějaké škodné události, anebo jak vypadalo před XY lety, než se vůbec dostalo k tobě. Takže pokud chceš, v popisku tohoto videa najdeš link na slevový kód na Car Vertical a můžeš si vyzkoušet Car Vertical i ty. Čus, vítám tě u nového videa. V minulém díle jsme si dali POVčko a dojeli jsme právě sem na Spielring a nečekali jsme to, ale začalo nám sněžit, takže dneska si zajezdíme na Spielringu, zkusíme trošku stopu a pokud nám to dovolí a pokud nasněží, tak si zajezdíme trošku i nějaké boky. Já se na to strašně moc těším a doufám, že ty taky, takže jdeme na to. V intru, tak nám začalo trošičku sněžit. Já jsem si myslel, že budeme jezdit stopu, ale vypadá to, že se možná trošku i pokloužem. A vyzkoušíme si rovnou rozdíl mezi Imprezou a Evem, protože v Evu už jsem nějaký ten pátek na sněhu najezdil, tak uvidíme, jak to bude fungovat. Dáme si teďka nějaké zahřívací kola. Vůbec nemusíme sepat, co tam je za ty gumy. Musíme zjistit, jak to bude fungovat. Nebudem divočit teď ze startu, vyzkoušíme si to pěkně na chill. Samozřejmě Spielring je dost technická trať. Ještě nám trošku musí nasněžit, aby s tím začala být fakt sranda. Jako ty gumy celkem fungujou, není to žádný úplně šlágr, ale není to ani úplně nejhorší. Ono výhoda už ty školky samozřejmě je, že ona tě vytáhne z té zatáčky úplně jinak než ta zadokolka nebo i ta předokolka. Zatím fakt nevím, co si můžeme dovolit ještě, takže pojedem fakt střízlivě. Nám to letí. Ono za chvilku podle mě začne sranda, protože nám nasněží fakt vrstva a budeme si moc zajezdit. Máme silnější mapu, máme. Já vůbec nevím upřímně. Tady totiž nefunguje. Na Evu je odpojovač. Jiří mě tam hecuje. Ach jo. Já to nechci rozbít, ani nechci Martinovi nic tady rozbít.
Vidíte, že to je fakt technické, takže si s tím budeme muset hrát. Ale jak nás sněží, tak bude aspoň sranda. A tím, jak je ten boxer ještě posazený dolů a má to dobré těžiště, tak prostě se to chová skvěle. Samozřejmě ty gumy můžou být i handicap, pokud nebudou takové, jaké potřebujeme, ale... Já si myslím, že to je hodně o tom se s tím autem zžít. To mě baví. Mě trošku štve to oje cítit, ty gumy totiž oni nemají hranku, takže je poznat, že do boku to jakoby uchcává docela, ale když zabrzdím, tak to jako funguje. No uvidíme. Trošičku se s tím rozjezdíme a bude to podle mě sranda. Juhu! Jej, přetoč. Mě to tak chybilo, ta čtyřkolka. Přetoče. Dobré, zvládla. Jez, ono to půjde projet, jenom prostě se to musím naučit. Sorry! Yes. Teď už to bylo cool, teď mě to bavilo. Pořád nemůžu přijít na tu hranici ještě, kolik to tam můžu zahodit. Ale to bomba. To je dobré, drží. Asi cajk. OK, pojďme na to. We'll be right back.
že? Není to úplně sranda už. Protože ta dráha byla dost dlouhá, že? Ale dneska jsme si to užili. Já doufám, že se tohle video líbilo. Děkuju Marťasovi Gregorovi, že nás pustil tady na Steel Ring. A musíme trénovat ještě, protože je to zase úplně něco jiného. I než to Evo, protože to Evo má aktivní diferáky a funguje to zase trošičku úplně jinak. Ale tohle mě mega baví. Musíme sem vyřešit akorát to, ať funguje trošku rukav, protože jsem tam svoje krizovky, jsem si říkal, potáhnu. A jsou tam špatné ty táhle, takže to nefunguje tak, jak má. Ale bylo to mega. Já jsem si to skvěle užil a doufám, že to bavilo i vás. A vidíme se u dalšího videa z Imprezu. Takže mějte se hezky a zatím čau. Okay,